Které závažné nebo naléhavé problémy dneška si myslíte, že by politici měli přednostně řešit? A tím nemyslím jenom politiky, ale vlastně celá společnost. No já myslím, že ujasnit si za prvé, že žijeme ve šťastné době a nenechat se pořád ubíjet tím, že všechno je špatně, že my sami nic nezvládneme, taková malomyslnost, trudnomyslnost, hašteření, nic nevidím dobře, přičemž za jednu jedinou generaci se ta země změnila k nepoznání. Tak já bych chtěla začít tím, že si řekneme, změnili jsme se k nepoznání a velmi dobře fungujeme. Teď, co nefunguje, samozřejmě vždycky bude něco, co nefunguje, tak je z mého pohledu, tedy si myslím, že pro takovou jistotu toho dalšího vývoje je, aby ta společnost zůstala svobodná a mohla demokraticky žít, tak nemá mít u nohy kouly velkých závazků a velkých dluhů. Tedy myslet na to, v jakém pořádku budou ty veřejné peníze, co tedy přenecháme těm, kteří přijdou po nás. A do toho třetího balíčku bych dala určitě, nebo ještě dva budou, do třetího balíčku bych dala to, že nežijeme sami, to, o čem jsem mluvila, ten důraz na rodinu, na to budování těch vazeb mezi přáteli a pomáhání si, nechci to nazývat tak, jak se říká sociální politika a já nevím jaká, prostě sám vytvářet nějaké takovéhle vazby a na tom stavět tu sílu společnosti. A čtvrtý balíček je i to, abychom v tom světě nějak kloudně vypadali, aby, když se řekne, že jsem Sono di Praga, takže všichni tak jako lusknou prostě řeknou, no tak to je dobrá vizitka. Je něco, na co jste pyšná, když se řekne, že jste z Prahy, nebo že jste z Vysočiny, že jste z České republiky? Je toho spousta. Já si myslím, že je tady za prvé, jsme takový kreativní národ. Myslím si, že v mnohem předstihujeme řadu těch národů kolem nás. Možná je to také dáno tím, že jsme si museli umět pomoci v těch 40 letech komunismu, kde nebylo téměř nic a stali jsme se téměř schopni od jakéhokoliv vymalovat si byt a položit si podlahu a postavit si celý dům a zároveň všechna možná řemesla dohnat a udělat. Takže v tomhle ohledu si myslím, že jsme velmi, velmi na tom dobře. Jsem pyšná na lidi, kteří táhnou tu společnost, vždycky ji táhli. Je tady přece byl vždycky takový silný vliv umělecko, lidí z umění, z vědeckých vrstev, lidí, kteří dokázali, měli představu, co ty Čechy mají ve světě znamenat. Tak řekla Karel IV., jak to už je takový jako hodně návrat do minula, ale já jsem hrdá na naši historii, na to, jak ta země po té jedné generaci vypadá, jak jsme se z toho marazmu pozbírali, jak ty síly byly uplatněny. To je, myslím, že já ten domov svůj mám hrozně ráda. No já bych vám přál, aby se tyhle ty představy i nadále naplňovaly, aby byly pravdivé, aby byly ve shodě se skutečností a naopak, aby nebyli ve shodě s tou takzvanou blbou náladou, jejíž šíření je sice na jednu stranu iracionální, ale na druhou stranu je pochopitelné, musíme mu nějak rozumět a nějak si ho vysvětlit, protože nelze pouze říct, že to je špatně a že se všichni mýlí. Emoce se těžko mýlí, ale ty jejich zdroje mohou být falešné, mohou to být různá optická zkreslení. Co máte pocit, že bychom všichni nějak měli udělat pro to, aby se tohleto změnilo? No já bych řekla, že v prvním kroku s chladnou volbou se rozmyslet, koho půjdeme volit. A v tom vy máte samozřejmě jasno. A v tom já mám úplně jasno. Rozhodně na žádné ty satelity, které, jak jsem o nich mluvila, teď tady kolem nás krouží a jsou to vlastně nejtvrdší populisté a v ničem nám nepomohou. Rozhodně na tyhle ty strany. O komunistech tak to přece mě nikdo nemůže čekat, že bych mohla říct, běžte a je to nějaký proud, kudy máme jít, to v žádném případě ne. Levici jsem tady řekla, že ji nevidím jako něco, co je nosného pro tu společnost. Tak já určitě si myslím, první, co máme udělat, tak v těchto volbách se rozhodnout tak, abychom se nevrátili buď to do nějakých dramatických dob
levicové, komunisticko-socialistické, bych řekla, skoro éry, a nebo abychom znovu nemuseli marnit čas, peníze a energii, protože pustíme k kormidlu lidi, kteří se s tím určitě nebudou vidět rady, protože si myslí, že stát je firma a že si to všechno mohou koupit.